Takže ahoj, já vás vítám u svého prvního videa na YouTube. Tohle video bude takovej úvod tohohle kanálu. Dozvíte se vlastně, proč jsem s YouTubem začal a co budu chtít natáčet. S YouTubem jsem chtěl už začít dlouho, ale bohužel jsem na to neměl prostředky. Teď už jsem si konečně pořídil pořádný vybavení a myslím si, že ty videa budou dost kvalitní. Ať už je to tahle kamerka, která má nespočet funkcí, které vám pak při natáčení ukážu, tak už jsem si koupil i GoPro, takže budu moct natáčet takový akčnější záběry. A co budu natáčet? Hele, nebudu se zaměřovat na jeden typ contentu, samozřejmě převážně teď ze začátku budu natáčet nějaký své tréninky, třeba co jim a tak dále, protože vím, že tohle lidi hodně zajímá. A potom tam určitě budou nějaký vlogy třeba z rybaření, protože můj koníček je, nebo můj velký koníček je rybaření, hodně jezdím na ryby, takže tohle určitě se tam promítat bude taky. Ale jak říkám, já se nebudu soustředit teď přesně na jeden typ contentu, budu se snažit jakoby hledat to, co vás bude bavit nejvíc. A proč vlastně YouTube? Jednoduše už mě nebavilo natáčet tanečky na TikTok. Chtěl jsem začít přidávat něco, co bude mít hodnotu a co bude dávat smysl. Tohle bylo tak nějak všechno k úvodu, já už nebudu nic zdržovat a vítejte u mýho prvního videa Den s Danem. Tak jsme v gymu, teď se budeme rozcvičit. Na začátek si dám nějaký lehký pytel a potom se přesunu nahoru na stroje, ale to vám bohužel už nenatočím, protože jsem si všiml, že v posilce je hodně lidí a já to samozřejmě respektuju. Chápu, že ne každému je příjemný, když přijde cápek prostě s kamerou. Já to budu respektovat, takže dneska vám ukážu prostě trénink jenom tady takhle. Tady ještě musím nastavit. Jak můžete vidět, tak tady to je taky docela dostačující. Je to docela velký prostor a myslím si, že na to rozcvičení a nějaký ten aktivační trénink to úplně bohatě stačí. Pojedu zlehka, nebudu to tolik hecovat. Já si teď jdu připravit nějaké stanoviště, udělám si takový mini kruháček a jak jsem říkal, potom se přemístím ještě nahoru na stroje. Teď mám vlastně na svý kamerce zapnutý takový mod, že když se vlastně pohybuju, tak mi to snímá obličej a ta kamerka jezdí se mnou. Myslím si, že to je super funkce a ty záběry jsou fakt top. Takže já se teď jdu už přemístit nahoru a ozvu se vám potom. Tak já už jsem právě dorazil z gymu domů, odjel jsem si kvalitní vršek těla. Teď se jdu převlíknout, dám si rychlou spršku a čekám na kamaráda a vyrážíme směr ryby. Fouká, prší, ale tam, kam jedeme, což je asi ještě o 40 km vlastně dál, než jsme teď, tak by mělo být hezky. Každopádně vybavený na to jsme, takže nás dneska nic nezastaví. Spíš, jak na to budou reagovat ty ryby, no. S tím, že léto přes noc má být nějakých 11 stupňů, což je docela crazy a extrémně se ochladilo, teď je nějakých 19 stupňů, před pár dněma bylo ještě 35, takže ten skok je fakt velký. Tak jsem zvědavý, jak na to budou ty ryby reagovat, jak to bude brát. Jinak jedeme na soukromý revír, je to moje srdcovka, jezdím tam od malička
Takže já se tam fakt těším úplně po každý. Chycem tam hrozně hezký ryby, to vám sem pak někam přidám fotky. Chytl jsem tam ryby kolem 20 kilo, což jsou tam kapitální kousky, ale povedlo se mi jich tam pár zdolat. Každopádně, když tam jedu, tak minimum je tak 10 ryb, uvidíme, jak tomu bude dneska a ozvu se vám zase až od vody. Takže už jsme na místě, teď jdu akorát vyndat věci z kufru a jdeme si najít nějaký místečko, ze kterého budeme chytat. Dneska tady moc lidí není, takže si vybereme nějaký dobrý. Nebo takhle, já mám takový vytipovaný místo vlastně pod stromama, nebo pod takovýma keřema, kde vlastně hodně té potravy spadá do vody, ty ryby to tam sbírají u břehu, takže si myslím, že právě tam ty ryby se budou zdržovat dneska. Tak jdeme na to. Takže já už jsem si vybral místo, akorát jsem si rozbalil pár věcí, už mám rozbalený pruty, akorát teď jdu teda přepínat na to GoPro, takže bude trošičku skok, co se týče kvality, ale nemusíte se bát. Tak takhle si to vezmeme a takhle tamhle si to prokrmíme, protože si myslím, že právě tam se budou schovávat nějaký kapříci. Tak. Jinak tady se to ještě složit. Tak, to vším jsem šroubovat koncovky. Tak. A jeden prut budeme vlastně házet takhle trošku rovně a druhý tamhle k těm keřům, k tomu spadlému stromu, jak vidíte, takhle do té vody. Takhle používám jednoduchý. Tady mám takhle karabinku, lanko, nic složitýho. Jak se říká, v jednoduchosti je krása. Tak to tam prdneme. Tak, to by byl jeden prut. Tak máme tady první rybu. Co to bude, až to bude? Poklepává to hlavičkou, takže... Ojojoj, to je nějaký bojovník, to jo. Já ho musím, tahle vytáhni mi, prosím tě, ven, co? To je nějaký bojovník, tady to. Vytáhni to, prosím tě, jo. To možná vypadá na kapra, jo. Počkej, tady tě takhle podběhnu, počkej, ne, pojď sem. Takhle, jo, zdar. Tak, já jsem si tu rybu potřeboval dostat od tamhle tuď, protože tam jsou kořeny. Ty kráso, tak to nebude malá rybka. Ty kráso, no. Tak to jsem zvědavý, co to bude, až to bude. Ale tady jsou kořeny. Já o tu rybu rozhodně nechci přijít. Tak. No. Tak to má teda pěkný, musím říct. Ale zase, tady jsou zase kořeny, do kterých... Jo, tak máme jasetera. Máme jasetera. Tak, takovýhleho krasavce jsem viděl. Taková rybička. Ti nebudu trápit. Tak si yes. Co to bude, až to bude, to nevím. Ale možná to vypadá na amura. Ukáž. Jo. Krásný amur asi. Yes. Krásný. Krásný amuřík přišel. Ne, kapřík malej. Tak malý kapřík to je. Já jsem si myslel, že to je amur a on to je kapřík malý. Koukej, to je takovýhle kapříček přišel. Takovýhle. Tak, čau. Yes. Dík.
Ty vole, vyndej mi to. O, jo. Ty krása, Zajímavý. Hele, vyndej to. No, dobrý. Zkus se... Ne. On je v tom určitě. No. Zatím je to asi nejlepší ryba. Dobrý tah, to jo. Snad to nebude jeseter. Tam už ani nic není. Dobrý čas, v pohodě. Tak. Teď mi přišla ryba rovně před sebou. Docela si i jezdí. Tak uvidíme, co z toho bude. Oj. Jsem myslel, že jsem ji už ztratil. Možná jeseter? Jo, jesík. Nevím, jestli tam bude vidět. Takovýhle. Takže já už jsem se vrátil z ryb. Je asi 5 ráno. Docela jsme chytali dlouho. Každopádně to počasí mělo fakt velký vliv. Nebrali velké ryby, chytli jsme vlastně největšího jesetera. Ty větší kapři, na který jsem se fakt těšil, tak bohužel včera nebrali. Může na to mít vliv to extrémní ochlazení, ale taky jsem možná zvolil špatné místo. Omlouvám se za časté střihy nebo přeřeky, přece to je jenom moje první video a to se časem všechno bude zlepšovat, já aspoň vím, na čem mám pracovat. Doufám, že se vám videjko líbilo, hoďte like, sdílejte, určitě mě moc podpoříte, když mi dáte odběr a my se vidíme u dalšího videa.